Máš pravdu, Laro. Tvoje poslední cesta právě začíná. Co myslíš? Udělala si dobře, když si neposlechla Maxe? Vrátíš se s uzavřeným případem, nebo se Lady Bank stane tvým hrobem? Pokud Díaz odletěl do Edinburgu zatýhanem dnes ráno, mám ideální příležitost je oba i se zlodějem a ukradeným obrazem překvapit přímo při uzavírání obchodu. Abych se dostala do domu nepozorovaně, měla bych si dát pozor na bezpečnostní kamery. Zbytečně je plašit by nebylo moudré. Přesně tak. Tady jde o to, že teďka se to všechno zbíhá strašně rychle. Ještě dneska ráno jsme hledali, kdo je to Pandora. V poledne jsme už byli v Lisabonu. Odpoledne zase zpátky doma a zajišťovali jsme si cestu sem do Skotska. A teď na večer jsme konečně tady. U vily Týhana. A jestliže Díaz za ním letěl dnes ráno, tedy patrně jenom pár hodin předtím, než jsme přišli do jeho bytu, tak to znamená, že tam všichni musí ještě bejt. Takový ohodnocení obrazu to přece trvá. To není záležitost na pár minut. Na to je potřeba vybavení a tak může to zabrat možná i dny. Takže bych se nedivil tomu, kdyby Týhan se rozhodl jak svýho znalce, tedy Díaze, tak i toho kupce, jakoby pohostit, na pár dnů třeba ubytovat, možná jim tu i něco ukázat, jo, prostě předvést se jako hostitel a tak. A celý ten obchod možná bude záležitost trvající několik dnů, tudíž všichni pravděpodobně budou pořád ještě uvnitř. Je to jedinečná šance. Ale jak se dostat za tu bránu? Je dost velká a tamhle nahoře i ostrá. No, máme u sebe zase jenom ten náš mobil. Teď rozhodně není vhodná doba rušit Maxe. Zavolá mi určitě sám. Jo, to jo. Ostankovičovi zavolám, až pro něj budu mít nějaké informace. No, doufejme, že už brzy je mít budeme. Jenomže nám překáží ta brána a taky ta kamera, Bytelná brána, navíc hlídaná kamerou. Týhan si na soukromí očividně potrpí. Koukám, je tu nějaký štítek. Týhan Manor. Napsáno na tenkém plechovém štítku. A dokonce tu nevidím ani žádný zvonek. Ta cedule je přišroubovaná. Rukama ji jen tak nesundám. Nějaký Břečťan. No jo, podívejte na to. Ten Břečťan tu zeď úplně požírá. A možná by nebylo těžké přes něj přelézt. To je nápad. Pevná a pružná popínavá rostlina. Její jméno neznám. Ale nepochybně velmi hladová. A taky zvědavá. Podívejte, jak leze přes tu zeď, aby se dostala na pozemek k Týhanovi. Jejda, urvali jsme to, je to na zemi. Kousek spadlého Břečťanu. No nevím, no, ale třeba se nám to bude hodit. Tady by se asi dala ta zeď přelézt. Nepochybně, pojďme na to. Lézt na cizí pozemek a nechat se přitom sledovat kamerou? To asi není úplně chytré. Kruci. No tak, kdyby něco, budeme tvrdit, že jsme turista a chtěli jsme si prohlédnout tamhle ten úžasný architektonický skvost. Ať už je to cokoliv, ta vila. I když obávám se, že proti Týhanovi to asi nezabere. Max nás varoval, prej je to nebezpečný člověk. Několik volně pohozených kamenů.
No jo, máme kámen. Vypadá jako kámen. Taky bychom se na to mohli vykašlat a jít pryč. Ještě není vhodný čas odejít. Musím najít co nejvíc důkazů. Tak, tak. Já si myslím, že jsme na stopě něčeho velkého. Jsme blízko tomu celou tu záležitost si vyřešit. Jednou provždy. A to by Maxovi a vlastně i nám, protože i Ostankovičovi, by to strašně pomohlo. Nemůžeme to teďka vzdát, to je vyloučený. Zatracená kamera. Tady mě zřejmě nevidí. Pod svícnem bývá největší tma. Jo. Vypadá to, že ta kamera je nějak jakoby automatická. Když je před ní nějaký pohyb, zaměří se na něj. Rozbitá kamera mívá poměrně ošklivý zvyk spustit automaticky alarm. A to by nebylo příliš dobré? No, to asi ne. Tak je tu nějaký obrovský balvan. Obyčejný plochý kámen. Jo, ale dost velký. Není šance, že bych s ním pohnula. Je příliš těžký. No jo, to je vloučený. Já už vím co. Použijem traktor a tu bránu normálně prorazíme. Edward Tíhan zdědil obrovský majetek, ale dokázal ho celý utratit za umělecká díla během okamžiku. Teď je téměř na mizině a jeho pozemky chátrají. Tento nepojízdný traktor je toho přímým důkazem. A přesto si chce koupit další originál, další obraz. A nějaký peníze ještě pořád nepochybně má. Tak našli jsme tam ten břečťan. Kus pružné popínavé rostliny. No jo, ještě na něm je pár lístečků. A taky ten šutrák. Kus pevného křemene. Prostě kámen, no. Je tvrdý, těžký a tak. Že bychom zmlátili náš mobil? Mám do toho mlátit kamenem? Proč? No, taky si říkám. Tak zkusíme ho svázat. Nějak mi uniká, co bych měla udělat. Začít tu aranžovat květiny? To by to dopadlo. No ale to je nápad. Prostě popadneme ten šutrák a tu kameru rozbijem. Aha. To není dobrý nápad. Zničená bezpečnostní kamera má občas poměrně ošklivý zvyk spustit rovnou alarm. To jo. Tak jinak. Je to možná divné řešení, ale možná bychom tu kameru mohli nějak omezit, víte, přivázat, aby se nedokázala otočit až na tu zeď tamhle nalevo. No a je to. Trocha snahy a bezpečnostní kamera sleduje maximálně pobíhající hraboše v trávě. Jo, a ten traktor. Teda takhle. Pokud má Tíhan ve své vile nějaké, řekněme, pozorovací místo s hromadou monitorů a u toho nějakýho týpka z ochránky, který nepřetržitě ty kamerový záznamy sleduje, tak mu to asi začne připadat podezřelý a půjde se podívat ven. Ale my taky víme, že Tíhan asi nebude žádný boháč, aby takhle jakoby rozhazoval peníze. Takže je dost možný, že ta kamera je pouze automatická a že se jaksi pouze ukládá ten obraz, ale že to nikdo nesleduje prostě trvale. A tím pádem by nám tohleto mohlo klapnout. Jo. No a kdyby něco, že jo, tak za to může sám ten břečťan, však rostej tamhle napravo, no tak prostě odrost tak, že chytil tu kameru, jo, přivázali, no a jako my jsme v tom nevině, to se ví. Tak jo, lezeme za zeď.
No, dostat se na pozemek, to byl náš první problém. Ale jak se teď dostaneme přímo do vily? Mimochodem... pěkný fáro. Teda, to je luxusní kára. Týhan musí být nepochybně doma. A jeho host zřejmě také. Pokud někam neodešli pěšky. Jo, možná se projít. Nebo že by Týhan uspořádal pro své hosty nějaký hon? Pochybuju. Přibližovat se k hlavnímu vchodu by nebylo moudré. Na stěně vidím další bezpečnostní kameru. A to bych už tak jednoduše neobešla. Radši zůstaneme tady. Je tu nějaký altánek. Dříve určitě ideální místo pro večerní dýchánky a čaje opáté. Dnes ruina. Jestli je Týhan boháč, tak na jeho obydlí se to rozhodně neprojevuje. Je to vidět. Dokonce i ty schody do altánku vypadají nějak, jako by už zašle. Polorozpadlé schody. Zdejší podnebí nedělá dřevu dobře. Jo, ta mlha v dálce, jo? Má to tady takovou ponurou atmosféru. Všude kolem je hustá mlha a odporný, hnusný chlad tu bodá do kostí. Chybí snad jen studený déšť. No, neříkej dvakrát, možná i ten přijde. To víte, no, prostě Skotsko. Věřím tomu, že ráno, brzy ráno, bude ta mlha tak hustá, jako mlíko. Ani nebude vidět na krok. Doufejme, že to už tady nebudeme. Ale jak se dostat do budovy? Tamhle jsou okna. V domě se nesvítí. Doufám, že jsem nepřijela moc pozdě. No, ten dům je dost velký. Možná, že prostě nesvítí v tomhle křídle, protože tu momentálně nikdo není. Všichni budou možná někde jinde. V jiné části domu, to jsem chtěl říct. Ale koukám, že tamhle to okno nahoře je otevřený. Okno není dovřené. Možná by se tam dalo nějak vyšplhat. Není to až tak vysoko. No je to dost vysoko. Ty okna nejsou nějak malý. Okno je sice pootevřené, ale po holé stěně se tam nedostanu. No jo, chci říct, že i když je to teprve jako první patro, tak prostě ty patra jsou velký. Takže je to dost vejška, ale možná bychom to nějak dokázali. Podívejte na ten okap. Kdybychom vylezli po něm, tak by to možná šlo. No, možná by se tudy dalo vyšplhat nahoru. Jo, jdeme na to. Tudy to nepůjde. Ta roura by mě neunesla. Už takhle jsem jí málem vytrhla ze zdi. No do pytle. Ještě štěstí, že to prasklo už teď. Kdyby to ruplo v momentě, kdy budeme nahoře, tak... to bychom taky nemuseli přežít, ten pád. Po okapu už nahoru nevyleze ani kočka. No, šikovná kočka by to možná zvládla. My ale bohužel ne. Vypadá to ale, že z toho okapu se něco urvalo a spadlo to na zem nějaký držák. Rezavá obroučka, která měla držet rouru u zdi. No jo, obroučka. Držák okapové roury. Tohle mě nemohlo nikdy udržet. A na konci dva háčky. Divná věc. Ale třeba to dokážeme nějak využít. Tak když to nepůjde oknem, a to asi už nepůjde... Nahoru se už nedostanu. Poslední přístupovou cestu jsem právě zrušila. Tak bychom mohli zkusit třeba spodem. Podívejte, okýnko do sklepa. Tudy by mohla vést cesta dovnitř. Je tam normální háček. Třeba by se dal něčím zdvihnout. No, výborně. Nebudu na sebe zbytečně upozorňovat hlukem při rozbíjení okna. Kdybych dokázala uvolnit škvírou háček. Ten háček, Taky bychom mohli zkusit něco provést s tou rourou. Dáme ji do našeho mobilu. Držák by se opravdu mohl k něčemu hodit. Ale určitě na něco jiného, než je tohle.
Jo, to je pravda. Náš mobil nepotřebuje držák. A mě napadá, že bychom se s tím jako nemuseli mazat, ne? Prostě to rozbijem. Existuje určitě elegantnější řešení, jak se dostat dovnitř, než rozbíjet okna a dělat spoustu kraválu. Tak jo, zkusíme ten háček nějak zvednout. Tady je nějaký kolečko, ale to nám asi nepomůže. A kam to vede ty dveře? Dveře do kůlny. No tak zkusíme otevřít. Zamčeno. Ale ten zámek je k smíchu. Jen tak mít něco, čím bych ho mohla poškádlit. Uvnitř je tma. Jo, dost možná se z kůlny nedá dostat přímo do domu. Ale možná bychom tam mohli najít něco užitečného. Ale jak se tam dostat? Otevírat zamčené zámky bez klíče samozřejmě umím. Ale ne prsty. No jo, no. Ovšem, máme ten držák. Zkusíme ho tam nějak narvat. Možná by se mi tam jeden konec držáku povedlo zastrčit, ale otevírání zámku je hodně jemná práce a s tímhle bych se moc daleko nedostala. No jo, ta obroučka tomu překáží. Jinak bychom měli ty dva háčky a to by možná stačilo jako takový, víte, provizorní paklíče. Jenomže jak se té obroučky zbavit? Že bychom to zkusili prostě urvat tím kamenem? Bez nějaké pevné podložky to nemá smysl. Akorát bych se zranila. No jo. Pevná podložka, to se lehko řekne. Ale jsou tady ty schůdky. To schodiště je už takhle v dost bídném stavu. Není nutné je ještě víc ničit. Necháme to radši na pokoj. No jo, tak vrátíme se k bráně. Třeba nás něco napadne. Potřebujeme nějakou velkou, ale hodně pevnou podložku. A já si myslím, že se přímo nabízí tenhle ten velký placatý balvan. Dáme to tam. Tak, jako pevná podložka poslouží skvěle. Velký plochý kámen, na který jsem položila držák okapové roury. Jo, teďka je to hotové umělecké dílo. Nechtěl by si Týhan koupit tohle? Uvolněný držák okapové roury. Držák okapu. Jasně, no. My prostě máme takovou jakoby schopnost naprosto mnoha způsoby okomentovat naprosto obyčejné věci. Tak, ale konečně pojďme s tím držákem něco provést. Neobvyklé podmínky vyžadují neobvyklá řešení, jako třeba tohle. A je to. Trocha hrubé síly a z držáku jsou celkem ucházející šperháky. Pár primitivních šperháků. Nepochybně se budou hodit. Obyčejný plochý kámen. Tenhle zbytek kovu už potřebovat nebudu. Jo, obroučku tam můžeme nechat. Dva kousky železa. Myslím, že se budou nepochybně hodit, když už jsem je vytvořila. No vidá, není to špatný. Jako šperhák by se to možná dalo využít. Vypáčíme s tím náš mobil. Tohle mi zrovna teď příliš nepomůže. No tak ne. Takže zase přes zeď. Ještě, že se potom řečťanu leze tak snadno. No, a jsme znova tady. OK. Možná bychom dokázali těmi kousky zvednout ten háček. Ty kusy kovu jsou po mojí úpravě příliš sprohybané. Škvírou je neprotáhnu. Moc široký, tak to nepůjde. No nic, tak budeme se věnovat tomu zámku.
šoupneme to tam? Tak se na to podíváme. Tohle není jako jemná práce s patentními zámky. Tohle vyžaduje jiný postup. A sílu. Spoustu síly. Doufám, že ji máme. Tohle zbylo z držáku okapové roury po mém zákroku. Tak jdeme na to. Zkusíme nějak najít správné místo, abychom dokázali pohnout tou západkou zámku. Jeden zatím drží, teď rychle druhý. No vidá. Ten spodní, ale ten horní se začíná nějak kruci hejbat. On padá. Sakra, pitomý zámek. V zámku je na dva šperháky málo místa. Neudržím je moc dlouho. Zatraceně, škoda, že máme jenom dvě ruce. Tak zkusíme najít nějaký vhodný místo pro ten spodní a potom znova ten horní. Jsem na dobré cestě. Teď, rychle ten horní. Vida, tak ono to opravdu funguje. To je poprvé, co jsem tohle využila v praxi. A taky naposledy. Doufám. Tudy se dovnitř nedostanu. Tahle místnost je nacpaná hrampádím. Ale pár věcí z ní by se mi mohlo hodit. Alespoň něco. No a až nás vyhodí z Interpolu, tak se můžeme začít živit jako profesionální lupič. No, vidíte to, to bude kariéra. Tudy se do domu nedostanu. A nic, co by se mi mohlo hodit, už tam není. Jediné, co tam bylo, je šroubováček. Běžný šroubovák. Zelený. Velikost slušná. A tenhle nožík. Kapesní nožík. Použitelný na spoustu věcí. Vypadá, že už není nejnovější. Ha, ha, ha. Doufám, že je alespoň ostrej. Tak budeme si hrát s naším mobilem. Rozšroubujeme ho. Nevidím tu nic, co by šlo odšroubovat. Tak ho rozřežeme na kousíčky. Tady raději nic řezat nebudu. No tak nic, no. Takhle počkat. Jasně, to je nápad. Ten šroubovák má úzkou hlavici, takže jednoduše zvedneme ten háček. Tou špičkou to půjde. Tohle asi nepůjde. Tou škvírou ho neprotlačím. Škoda, a já už věřil, že to klapne. No jo, ten šroubovák je prostě pořádný, jo, je moc široký. Chce to něco ještě tenčího. No jasně, čepel toho nožíku. Ta bude tenká dost. Čepel nože je příliš široká. Potřebuji něco tenčího. Je to vůbec možný? Já bych do toho nejradši praštil tím šutrákem. My to snad nedokážeme odevřít. Něco ještě tenčího, než je čepel nože? A kde to vzít? Ledažeby? Vrátíme se ještě jednou zpátky. Pamatujete na tu ceduli tady, na ten štítek? Ten bude nepochybně velmi tenký, zkusíme ho sundat nožem. Šrouby jsou příliš velké a utažené. Nejspíš bych ho zlomila. Kruci. Jo, šrouby, no jasně, máme šroubovák. Sice je to trochu vandalské řešení, ale účel světí prostředky. Jo, no, musíme trénovat na naši kariéru zloděje. Krádeže, větší i menší, například štítečku, lezení přes zeď na čas.
vylupování zámků a podobně. Tenká plaketa z brány Týhanova sídla. Ano, uznávám. Sundat jí bylo trochu vandalské. Edward Týhan. A ještě je to nějaký zašlý. No jo. Ten vážně nebude nejbohatší. Tak strčíme to do našeho mobilu. Proč pro boha? Radši si ji nechám. Já vím, no, říkám si, proč mám takovou, jakoby touhu pořád něco strkat do našeho mobilu. Chudák náš mobil, ten si to nezaslouží. Tak jo, ale jestli to ani tentokrát nevyjde, jestli ten štítek není ani dost tenký na to, podobně jako ten nožík a šrobovák a háček předtím, tak už vážně nevím. Už asi potom vážně vytáhneme ten kámen a prostě to rozbije. Tak, a cesta je volná. Konečně. Teda dostat se přímo do vily dalo větší práci, než se dostat jenom na pozemek, přes tu zeď. Ale jsme tam. To vypadá jako sklep. No, dalo se to čekat. A koukám, že to okno, kudy jsme sem vlezli, je dost vysoko. Cesta ven. Je to moc vysoko, tam se nedostanu. Krucinál. Jak se dostaneme zpátky? Je tu spousta nějakýho harampádí. Police s odloženými plechovkami barvy a dalším harampádím. Tady dole se očividně příliš neuklízí. Hádám, že nahoře ve vile to bude daleko hezčí. I když, kdo ví. Kdo ví, kolik má vlastně Týhan služebnictva? Možná, že moc ne. Je tu nějaká krabice. V té krabici je prázdná láhev, barvy a nějaký hadr. Jediné, co bych snad mohla využít, je jedině tenhle kus hadru. No tak jedině ten. Aspoň máme hadr. I když nevím, k čemu nám bude. Starý kus hadru. Nejspíš používaný na utírání prachu. Jo. Nejsme tu proto, abychom Týhanovi uklízeli. A zabalíme do něj náš mobil. Hadr má obvykle jiné využití. No jo, tak jo. Ale koukám na tu paletu tamhle dole. Obyčejná dřevěná paleta. Možná, že kdybychom jí dokázali... To by mi mohlo pomoci dostat se k oknu. Přesně. No vida. A cesta ven je volná, teď už to půjde. Ale my rozhodně ještě nebudeme odcházet, ani náhodou. Tady u stropu je nějaký světlo. Obyčejná lampa. Zhasnutá. Pokud chci světlo rozsvítit, měla bych najít vypínač. Dobrý nápad. Kde pak je? Tamhle jsou dveře. Ocel. Žádný zámek. Asi se otevírají spínačem, který je nejspíš na druhé straně. Abych dveře prozkoumala důkladněji, potřebovala bych více světla. A v tomhle koutě je poměrně tma. Ocelové dveře, to je hodně divný přístup do sklepa. Vypadá to, že Týhan se pojistil, aby se mu skrze sklep nikdo nedostal přímo do vily. Jenomže jak je teďka odevřem? To je marné, ani se nehnou. No jo, zamčeno, jak jinak. No tak zkusíme to rozbít kamenem. Tohle nejsou dveře do normálního sklepa.
Žádný zámek, žádné šrouby, prakticky nezničitelné. Mám do toho mlátit kamenem? Proč? Bez šance. Tady vedle je ale vypínač, vida. Elektrický vypínač. Patrně od světla. No, tak to je nejlepší čas si rozsvítit. A Bůh řekl, budiš světlo. Jo, a potom ještě musel přišroubovat žárovku a pak už to bylo. Jako teď. A svítíme. Abych světlo vypnula, měla bych použít vypínač na stěně. Proč ho vypínat? Teďka se podíváme lépe na ty dveře. Ve světle je vidět daleko lépe na dráty vedoucí do dveří. Vida jsou propojeny se světlem. Něco mi říká, že bych se měla porozhlédnout po rozvaděči. Mohla bych si malinko pohrát s rozvodem. Aha, podívejte na ty kabely. Vypadá to, že od světla, a tedy i od těch dveří, vedou právě sem do té krabičky rozvaděče Vida. Tak je tu stůl. Starý kuchyňský stůl, obsypaný nepoužívaným nářadím. A není na něm žádné jídlo, to je zklamání. Tamhle nějaký hrnek, ale asi prázdnej. Podíváme se na ten rozvaděč. Rozvodná skříňka. Uvnitř budou zřejmě nějaké dráty. No, tak nepochybně. Kryt je zamčený na speciální klíč. A ten já nemám. Ale. No, ještě, že máme náš oblíbený kámen. Mlátit kamenem do skřínky s rozvodem elektřiny? Nejsem neandrtálec. Měla bych vymyslet něco rozumnějšího. Ale jo, jsme neandrtálec. Jenom se nám to doposavat dařilo skrývat, ale nejvyšší čas, aby se projevilo naše pravé já. Tak nic. Tak zkusíme nějakou trošku šetrnější metodu. A to je metoda šroubovák. Zdá se, že ten kryt úplně nepřiléhá. Je tam škvíra. Zatraceně. Někdo zvoní u venkovní brány. Každopádně se ale nezdá, že by někdo v domě reagoval. Možná bych se mohla jít tajně podívat, kdo to je.